obložna. Pochopitelně. My tam vyrábíme obrovskou kapacitu novou. A ono, jaksi, pokud ta kapacita nebude naplněna, tak budeme mít problémy, protože kdo umí pátrat, tak si zapátrejte na internetu po článku z roku 2001, který se jmenoval Motol je investiční hanebnost století. A tento článek podepsal jeden muž jménem Leoš Heger. Takže bych docela rád, aby on ten Leoš, kdykoliv se potkám, říká, to je strašné, jsou nejvýhozenější peníze do Motola. Vždycky říkám, Leoš, kdo tam budoval ty skleněné mosty mezi pavilonama v Hradci Králové? Já jsem si tě bral za vzor, jo, kde jsme budovali tu lávku. Tak to sice zmlkne, ale nicméně pak si furt mele svou, takže jako... Je důležitý, aby tam nebylo moc volných postelí. A jak si v dnešní době víme všichni, není jak si vnímání bezpečnosti. Včera jsem si to užil, že jo? Protože všichni jsme skorumpovaný mrchy, ty, co sedíme na magistrátu. Ale ono to takhle vnímaný je. Korupce zdravotníků ze starých dodavatelů, páni přednostové, primáři samostatných oddělení velmi dobře vědí, že my sice občas soutěžíme, ale ta soutěž vypadá tak. Jsou je pět firm, které můžou dodat materiál, tak se řekne firma A se zúčastní, firma B se zúčastní, firma C se zúčastní, firma D vyhraje a firma E se zúčastní. Příště se to prohodí. Fakt si myslíte, že to nevím? Jak dlouho dělám v tom oboru? Jak dlouho s těma lidma se znám, když jsou to mý osobní kade. Ono totiž, vážení, já jsem měl jednou zkoušku s pánem, který se jmenoval Vašák, to si asi pamatujete, to byl ten, co šéfoval ČSA, a on říkal, že nejlíp jako v českém biznesu jsou na tom dva lidi, Martin Roman a Miloslav Ludvík. Z jednoho důvodu. Martin Roman, protože může nosit ty gelitky plný peněz, tak to teď zapomeňte, co jsem řekl. A Miloslav Ludvík proto, že má k dispozici věc, která je ještě dražší, než jsou ty peníze. A já o tom mluvím proto, že když se vrátím asi dva slidy zpátky, bylo tam napsáno, že ta nemocnice dostala zatím 4,5 miliardy korun na investice, tak to fakt není proto, že by si někdo myslel, že ten Motol opravdu potřebuje. A že je to nutný a že to nikam jinam nepůjde. Na to všichni zapomeňte. To je výsledek poměrně hodně tvrdého lobbyingu těch vyšších patrech tohoto státu. Naštěstí my jsme malá země, takže jako člověk se neuběhá. Ale nicméně, co nám prostě pomáhá výrazně je to, že ta nemocnice je schopna splnit každému, co mu na očích vidí v těch odborných problémech. Jako v takovém tom cvičení v opic a takový to skákání kolem, v tom je ta holka lepší, ale v tom odborném jsme lepší my. A to je ten systém kulichu, kde vám ta Karin nebo někdo z mého sekretariátu volá, posílá vám ty lidi a vy jste schopni je velmi dobře odpravit a velmi dobře se k ním chováte. Až na výjimky typu nedávno na jednom nejmenovaném pracovišti přišla dáma z poměrně velkého významu, řekl bych, objednaná, a přišla do sesterny a ohlásila se a ze sesterny vykoukla sestra a z otevřených dveří zazněla. To je zase ten otravný kulich od ředitele. A dvě hodiny dámu nechali dusit a vzali před ní pět jiných. Dáma se naštvala a odešla. No, to Bčko mohlo být skoro už hotový, teda upřímně řečeno, jo. Ale jako já to říkám jako vtip, ale ono to tak někdy je. A já velmi, ale velmi prosím, abyste si uvědomili, že jako přes tyhle lidi představit, že ty lidi, a to nejsou jenom sestry, jsou ty doktoři na té nízké úrovni, ty kuliši samozřejmě otravujou. Samozřejmě, že otravujou. Samozřejmě se chtějí věnovat svým kulichům a svým prioritním pacientům. Ale říkám znova, tenhle systém nám strašně pomáhá, tak prosím.